Jeřabinová panenka Na každém stromě zvaném jeřabina žila panenka jeřabinka. Práce měla habaděj, ráno vstala a hned začala kontrolovat květy, zda jsou dobře opilované. Přes den hlídala housenky, aby ji neožírali listy a odháněla motýlky, kteří se chtěli na jim stromě zakuklit. Běžel den pod ní, až přišel podzim. Strom byl obsypán krásnými rudými plody. Jeřabinka sbírala jeřabiny každý den a nosila je do domečku. Tam je sušila, aby z nich v zimě mohla vařit léčivý lektvar. Zakrátko přišla zima a sní i první sníh, který pokryl již holé větve stromu. Jeřabinka měla všechnu práci hotovou, ležela v postýlce, a mohla lenošit až do jara. Spokojeně se protahovala, když se ozvalo klepání na okínko. Byl to vrabec, kterého dobře znala. Jeřabinko, prosím, pojď mi na pomoc. Můj kamarád pokleží na zemi a nehýbe se. Toho jistě chytil mráz. Donesu deku a připravím mu jeřabinový lektvar. Ty mu zatím pořádně tři nožičky, radila mu jeřabinka. Za malou chvíli byly u Puka. Nejdříve ho přikryla a pak mu do zobáčku nalila teplý jeřabinový lektvar. Puk otevřel oči. Lež a nehýbej se, přeneseme tě do domečku, řekla jeřabinka. V domečku ho uložili do postýlky a začali ho krmit jeřabinami, které musel zapít teplým lektvarem. Za pár dní byl Puk zdráv. Oba vrapčáci děkovali panence, ta se jen usmívala a řekla – Pamatujte si, že jeřabiny jsou léčivé a proto je máte baštit celý podzim. Dají vám tolik síly, že ve zdraví přežijete celou zimu. Vrabčáci štěbetali celé dny o zázračné jeřabině. Od té doby každý podzim přilétali nejen vrabčáci, ale i jiní ptáčci k jeřabince a předhánili se, kdo se zobe víc červených jeřabin. A to je konec dnešního čtení.